Jej, jsem zas naživu. OK. Tak. Musím si... nejdřív se přečtem, co je novýho. V našem deníčku. A pak najdem tu zbývající věc do San City. Tak, co to je? Black Hole Forge, jo? Tam jsem se nějak dostal. OK, znamená to, že nevím, čeká, to jsou vykřičníky. To znamená, že tam jenom ještě něco je, že jo? A vykřičníček znamená, že tam je něco novýho. Jo. Dobře, dobře. Jo, tohle úplně moc nechápu. Jako model chápu, ale kde je Vital Station, to nevím. Ale to je jedno. Blagor Forge. It's the highest district in the Hanging City. Highest district in the Hanging City. OK. Dobře. Až pak nám řeknu, co je Hanging City, no jo, bych to měl dělat z druhé strany, to je jedno. To je jako fakt úplně strašně chytrý dávat, udělat, vytvořit město, kde je černá díra, jako hnedka vedle, jo. To ještě někde jsou vykřičníky nebo třeba otazníky? Ne. Už asi ne. OK. Tak, už máme den. Což možná je blbý kvůli tomu, že to teďka bude. Ale ne, je to tady super. X! Počkat, je to zrovna za sluncem? Je to za sluncem? Před zas? OK, zrušit. Zrušit autopilota, než mě navede přesně do slunce, jako. Tak já už to můžu zapnout. Pohodička. Takže semhle chci. Tak, písek už se nám tam kopánek přesouvá. Zatím jenom začátek teda. Tak, kde pak byl ten vchod tamhle? Krásný přistání. Tohle je jednoduchá cesta, jako se mi to líbí. Tak, zapneme světla se. My jsme viděli, že jo. Ty já dokonce jsem přistál tam, kde jsem jako chtěl. Tak. Super. Tak teďka kde to bylo? Byla to tahle část. Bum. Jo, to byla určitě tahle část, protože tady jsem už předtím viděl, že jo, tamhle něco je. Jo, tamhle je něco k přečtení a já to nemůžu. Ale pak mi došlo, že tady ten písek se furt sype, to znamená, že tam bude třeba díra patrovejš, jo. Znamená tady.
Tak. A, on. Dobře, tak ještě jednou. Super. Teď jenom musím tu správnou díru, protože... přes ten písek moc nejde vidět, teda jako... Buď je to tahle, nebo ta druhá. Já hlavně nechci jakoby do kaktusu. Čeká, to vypadalo slušně. No. Co tahle? Ne, to je, tahle je na kaktus, dobře, no takže... Tam nechci. Zkusím, ale... A tam... A počkat, jestli odsud není žádný místo. No dobře, snad odsud je nějaká... Jo, je to východ, uvidí. Super, takže tohle. Jo, oni k té Sun Station původně lítali v raketoplánech, jako nechtěl bych, no. OK. Shiplock updated. Tak a teď teda doufám, že je to všecko. Pak nás tohle vyplivne. OK. Tak teď by to chtělo najít moji loď. Tak, přišel jsem tam těma dveřma. Asi hory jsou otevřený, že jo? Oh, jasný. Dobrý. Tak a jdu si to zkontrolovat do lodi, zda teda jsem našel všecko. A doufám, že jo. Asi nevyletím nahoru. Musím počkat na vůz. Tak. Hej! Ale no tak. Tak, dobrý. Tak to tu máme. Ashton Project. Sunless City. Ano, to bylo ono, to mi chybělo. Už tam není víc explorování. Super. To jsem rád. To jsem opravdu rád. Jo, když tam nejsou žádný informace nový, tak to tady nezáří. Dole pod tím. Tak jo, já bych šel na tu druhou planetu teda. Kde pak seš? Tady. Tak. A podíváme se, kam ty teleporty vedou. Asi. Víš, tady je ale hodně blbý, že člověk tady nemá jak zaparkovat tu loď, jo. Když ji nadspu sem, tak mi asi snad neukradnou. Myslím ten písek jako no. No, to ukradnou, to musím nacpat ještě hlouběji. No, nějak to tam... No, se snažil. Teď co máme tady? Tady je jeden teleport tady a druhý tady. Ten scroll, to už jsme si četli, že jo, to jsme dostali teda ten scroll tady někde je nahoře. Tak. A asi mě to jen tak neteleportuje. To je zvláštní. Tam bylo, že ty věže mají reprezentovat to místo, kam jdu, že jo.
Že co by bylo tohle z toho? Nemám páru. Přijde mi to jako úplně obyčejná věž, která je tady ke všemu jako useklá, no. Au, au. Už jsem získal moc momenta. Musím přistát. Tak. Takže to jako fakt nemám páru, no. Tak a co tady byl určitě ten výcucká. Což vůbec není fajn. Já se jdu schovat. Mě to nevycuclo. A možná to moje loď přežijem. Ne, ne, ne. Ne, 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 loď se hýbe. Lodičko, ne, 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 ne. Ne. Tohle není fér. A ještě k tomu jí to vstuclo jenom tak na půl, jako jo. No tak teda. OK, takže tenhle teleport nefunguje, jo. Ani ten druhý určitě. Tohle vypadá rozbitě, jako. To vypadá jak nějaký... Tože jo, jako zaměřovadlo. Ale teď by mě to tam mělo při... Jestli je to na Dark Bramble. No? Možná na Sun Station. Tak asi ne, no. Možná Giant's Deep? Kamkoliv. Vážně, jak ty teleporty fungují? OK, takže asi jediný funkční teleport bude tam ten. Kde byl tam? Tamten. Plákni sebou, jasně. Co pak je tady? Jo, tohle vede na moji planetu. OK, takže. To vím, že předtím fungovalo. Musí být asi ta planeta musí být v tom hledí zrovna. To chápu správně. To zrovna není. Tamhle se blíží nějaký planet. Jak má tohle to reprezentovat nějakou planetu? Jako... Tam je bílá díra. Ne, tam je to asi neteleportuje. Dobře, takže jestli to chápu správně, tak já vlastně musím čekat, až se to dostane do správné pozice. A pak se můžu dostat kamkoliv. No dobře, no za těch několik planet. Mě bohužel zrovna nejsou... Nebrám. Se pak snad někde podívám, tyjo, kam co vede, protože tohle jen tak nezjistím. Kde jsou ty ostatní planety? No tak. Já potřebuji... Na ten Brittle Hollow by to chtělo. Protože že to také fakt nevidím vůbec. Za chvilku to roženu, proč mám nižší oběžnou dráhu, že? To bude asi... A dopr. No. Sakra, jsem zapomněl na ten hnusák, tenhle ten. Zase, hej. Ti pryč. Au. Tyva, já žiju, hej, já žiju. Kde mám loď? 200 metrů. Tohle je tak nebezpečná planeta, ano. Nebezpečná sluneční soustava spíš. Tak prosím, dejte mi zpátky moji vlastní loď. Se budu snažit nezemřít, jo.
Tak tamhle je, super. Jej, on vypadá nějaká jakože poškození. Tak nejdřív za to zachráním sebe. Ne, počkat. V pohodě. Není poškozená. Ale musím fakt rozlusknout ty teleporty. OK, že je to hodně obnažený jako. OK, jsem se nedá dostat takhle. Ale určitě to půjde jinudy. Musím podívat kudy. Ale tamhle je. Tady je nějaký vchod. Tak. Super. Já jsem ještě nebyl. OK. Co pak tu máme? Dobrý. Prostě nějaký jako celkem nedůležitý kecy. Aha. Tak tady, jestli to někam vede, tak já se to nemůžu dostat. Přesně tamhle bych chtěl, jako no. OK, takže... Tudy? Ne. Taky nepůjde. Tak to vidím jedině jako, že zrovna když bude ten písek odcházet. To už znamená po mý další smrti. To můžu zkusit takhle. Ale teďka momentálně asi ne. Ježišmarja, kde mám loď? Zase písek jde na mě. Tak já jsem teda doufal, že se dostanu do toho. Do Brittle Hollow. Ale jak si mě to tam nechtělo pustit zrovna. Fuh. Bylo těsný. No, jeden teleport vede na Giant's Deep, že jo? A jeden... Kam ještě vede? Jo, do toho Bramblu, Dark Bramblu. Aha. A tady ze mě nic. Nevím, co tohle fakt reprezentuje. A nikam je to ten teleport, ne. Sofra. Tohle to bych řekl, že reprezentuje ten Giant's Deep. Čo to vypadá jako tornádo. Ale teď tam zrovna je, doprčit. To musím vědět, musím to vědět. Počkat, není tu. Ale ne, on tu už byl. OK, tak se necháme asi sežrat loď. A počkáme zbytek času, kdy se toto dostane do správné pozice. Tohle je na zem. Nic. To chce vytvořit.
ta loď, ne, jak to ta jenom narvala. A s bohem. Ale tady mi to normálně nevycucává skrz to. To je divný. Ha. A i ta moje loď se jako držela dost dlouho, jo? To se musí uznat. OK, tak to furt nic. Ale už brzo bude. Jo, já to slyšel. Aha! Jo, haha! To je vlastně ta vysoká gravitace. Takže fakt, že jo. A člověk musí počkat na tu správnou pozici. A pak je to charge, jasný. A teď schválně, jestli mě to dokáže portnout ještě zpátky. Jevčka, tamhle něco je. Bych chtěl moc, že jo. A teď už nemůžu zpátky. Takže černý díry fungují jenom když je to v zákrytu a ty bílý jakoby, že se to nabije tím, že přijdu. Jo, no je to divný celkově. Já bych to chtěl ještě víc přiblížit, ale... Já jsem tamhle. To je divný, vidíte, ta moje lotě na jiný věži. To je zvláštní, jak ta loď skončila tady. LOL. Takže pak sem se zkusím taky dostat. Tady je to fakt jako o načasování na tuhle věž. To je taková hvězdičková věž. Jo. To je hvězdička na tom, prostě sluníčko. Jo, tak to bude Sun Station. No jo, to bude určitě ono. Je to sluníčko. Tam to bude to. To je Giant's Deep. To ostatní zrovna nevidím teďka momentálně. Ty krása, letím rychle. Dobrý. Ují. V pohodě. To je jako fakt nevím, o čem je tohle. Gravitace funguje fakt zvláštně tady jako. No a tady jsou ty dvě jenom. O, slunce. A není. Boum. Tak to asi to funguje. Hej, no jo, co se dá dělat? Oh yeah.